V tomhle videu se podíváme na to, jak vyřešit mnoho různých záhadných chyb a bugů, které se ve Photoshopu můžou dít. Koukneme na různé způsoby, jak resetovat všechno možné nastavení do původního stavu. To totiž dost často pomůže. Nazdar, moje jméno je Tonda Mika a pokud váš Photoshop nefunguje správně, tak jste tady dobře. Jak jsem říkal na začátku, ukážeme si tady, jak resetovat všechno možné nastavení, protože pokud Photoshop už používáte delší dobu, tak všechno to možné nastavení se tam hromadí a může to potom dělat neplechu a způsobovat potom velmi zvláštní chyby, které se třeba dějou jenom na vašem konkrétním počítači a nikde jinde. Existuje několik druhů nastavení a několik způsobů, jak je resetovat. Nejdřív se podíváme na takovýto úplně základní, hlavní Photoshopový nastavení a první způsob, jak toto nastavení resetovat, je prostě Photoshop otevřít a podržet klávesy Alt, Ctrl, Shift, anebo na Macu Option, Command, Shift. Takže já tady prostě dvojklikem otevřu Photoshop, držím Alt, Ctrl, Shift a teď se mě Photoshop zeptal, odstranit soubor nastavení aplikace Adobe Photoshop. Pokud kliknu na ano, tak mi Photoshop celou tu složku s veškerým nastavením vymaže. To já ale nechci, protože by mi to vymazalo i úplně všechno, co v tom Photoshopu mám. Jo, na tohle velmi opatrně. V průběhu tohohle videa potom ukážu mnohem lepší způsob, jak vymazat nebo resetovat nastavení, než je tohle. Takže tady kliknu na ne a tím pádem se mi Photoshop otevře normálně, jako kdyby se nic nestalo. Druhý způsob, jak resetovat tohle nastavení, je přímo ve Photoshopu. Stačí zmáčknout Ctrl K, což nás dostane právě do předvoleb a tady hned v první kartě obecné stačí kliknout na tlačítko obnovit předvolby při ukončení. Když na to kliknu, tak se mě Photoshop samozřejmě velmi chytře zeptá, jestli to opravdu chci udělat. Nechci, takže klikám na zrušit, ale kdybych kliknul na OK a OK, tak po vypnutí Photoshopu se ty předvolby automaticky vynulujou. Ale úplně nejlepší způsob, jakým je možný tohle nastavení resetovat, je najít na svém disku složku s celým tím nastavením a to celé nastavení přesunout na nějaký jiný místo, protože tím si vytvoříte zároveň i zálohu, takže kdybyste si třeba omylem vymazali něco, co jste nechtěli, tak to pořád budete mít k dispozici v té přesunuté složce, která je jinde. Tady můžete vidět, kde se ta složka nachází, jak ve Windows, tak na Macu. Vždycky je potřeba jít do konkrétní verze vašeho Photoshopu, co zrovna používáte, a tady podle toho to krásně můžete najít. A ještě před přesunutím té složky je samozřejmě potřeba mít vypnutý Photoshop, protože pokud Photoshop potom zapnete a on tu složku tam vůbec nenajde, no tak si vytvoří složku vlastní, nebo respektive vytvoří si tu složku novou úplně na začátku, jako kdybyste ten Photoshop právě nainstalovali a on ještě neměl vůbec žádný nastavení. No a jak můžeme vidět tady, tak já používám Windows, mám tady Users, jméno účtu, AppData, Roaming, Adobe, Adobe Photoshop 2025, to je současná aktuální verze, a tady je právě složka Adobe Photoshop 2025 Settings. Kdyby jsem chtěl tuhle složku, nebo kdyby jsem chtěl to nastavení resetovat, tak samozřejmě v první řadě vypnu Photoshop, což ale teď nechci, tak ho jenom dám dolů do lišty. No a teď můžu prostě vzít celou tu složku, pravým tlačítkem kliknout na přesunout, na to teď klikat nechci, protože to svoje nastavení tam chci zachovat, a pokud bych tohle udělal, zapnul Photoshop, tak se tady vytvoří ta složka úplně nová. Můžeme se pro zajímavost podívat, co vlastně uvnitř téhle složky s tím nastavením je, takže když na to dvakrát kliknu, tak si můžete všimnout, že tady jsou akce, jsou tady workspacey, jsou tady štětce, jsou tady dávky, vzorky, nastavení různých filtrů, jo, takže to všechno tady je. A pokud bychom to odsud vymazali, nebo pokud bychom prostě jakýmkoliv z těch třech způsobů resetovali nastavení, tak by tohle všechno zmizelo. Nebo teda zmizely by jenom ty věci, co vy jste si tam přidali, samozřejmě štětce a vzorky a tak dále, které jsou ve Photoshopu defaultní, tak ty se tam potom znova objeví logicky. Takže tohle byl reset toho hlavního Photoshopového nastavení, ale existuje ve Photoshopu nastavení ještě jedno a to taky může způsobovat chyby. Konkrétně mně se relativně nedávno stalo to, že mi úplně zmizel celý panel s nástrojema, prostě místo toho, aby tam byly jednotlivý nástroje, tak tam bylo nic. Panel s přizpůsobením byl úplně prázdnej, prostě byl jsem z toho na nervy, ale vymyslel jsem to, stačí totiž smazat, nebo respektive radši přesunout, ať máte zálohu, tuhle složku. Je to na podobném místě jako to nastavení předtím, to znamená
disk C nebo jakýkoliv disk, kde máte nainstalovaný systém, users, vaše jméno účtu, updata, roaming, Adobe a tady už začíná změna, teď je UXP, plugins storage a PHSP. A tady si najdete složku s aktuální verzí Photoshopu, což je právě tady ta 26. A úplně stejně jako předtím, opět stačí prostě přesunout někam jinam, anebo můžete to vyřešit i tím způsobem, že si to prostě přejmenujete. Přesně takhle jsem vyřešil ten svůj problém, co se mi stal nedávno, jo, tady to byla ještě verze 25 a jenom jsem si to přejmenoval na .old, jenom čistě kvůli tomu, aby jsem prostě měl zálohu, případně kdybych něco tam potřeboval vrátit. A potom, co jsem Photoshop zase zapnul, no tak on si tu složku 25 vytvořil znova, novou a od té chvíle už fungovalo všechno správně. No a jaký nastavení se tady vlastně skrývá tady v tomhle tom, v téhle složce? To se můžeme jednoduše podívat. To hlavní nastavení se tady skrývá ve složce internal, tady je ta gallery, tady plugin data. A když se tady podíváme na ty názvy, tak nám možná začnou být trošku povědomí, protože tady je třeba colorize, jo, je tady třeba denoise, je tady JPEG removal, je tady harmonizace, je tady super zoom a tak dále. A všechno tohle není nic jiného než názvy neurálních filtrů. Takže pokud tady tu složku 26 vymažete, tak hold si ty neurální filtry budete muset v tom uživatelském prostředí znova stáhnout, ale to není nic proti ničemu, pokud vás to zachrání před nefunkčností Photoshopu, tak se to velmi vyplatí. A nakonec se ještě podíváme na to, jak resetovat nastavení kamera RAW. Protože i v Camera Raw se můžou dít záhadné chyby, které se zdá, že není možný jak opravit, ale právě resetováním nastavením se to velmi často vyřeší. Dělá se to ve Photoshopu, takže si otevřeme Photoshop a je to velmi jednoduchý, tady stačí kliknout v hlavním menu na úpravy, na předvolby a tady máme kolonku Camera Raw a když na to kliknu s podrženým kontrolem, tak se mě Photoshop zeptá, jestli chceme odstranit předvolby Camera RAW. Když kliknu na ano, tak jsou předvolby odstraněný a problém je vyřešen. Snad, možná. Pravděpodobně. Já to ale nechci udělat, takže klikám na ne. Takže doufám, že vám tohle video pomohlo, že jste díky němu odstranili své Photoshopové bugy. A nyní přichází čas pro poděkování mým úžasným YouTubeovým členům. Jimiž jsou Alice Večerková, Michal Kováč, Petr Bartošek, Zdeněk Filák, Stanislav Švec, Milan, Milan Roubal, Tomáš Mika, Lucie Vídeňská, Vláďa Fischer, Pavel Rubeš, Martin Smaha, Aleš Hrdlička, Jeremy CZ, Marie Korbelová, Blici, Miroslav Vlach, Jiří Winkler a Milan Petřinec. Milan je tady novej, vítej mezi náma a děkuju. A zvláštní poděkování patří Stanislavu Švecovi, který je nejen rastrový vrstvič, ale i inteligentní objekt. Všem vám moc děkuju. Jste skvělý, díky. Pokud byste se i vy chtěli stát YouTubeovými členy a mít přístup k videím o pár dnů dřív, tak odkaz najdete v popisku u tohohle videa. A to už je z tohohle videa úplně všechno. Já děkuju za sledování. Pokud se vám video líbilo, tak mi dejte like. Pokud vám to pomohlo s nějakým záhadným bugem, tak mi to určitě napište do komentářů. Rád si přečtu, co všechno Photoshop tropí za šílenosti. A těším se na viděnou u příštího videa. Photoshopu zdar.